Vážení cestující, osobní vlak číslo 4114 linky S6 společnosti České dráhy ze směru Uherské Hradiště přijede na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 11 hodin 57 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4114 linky S6 společnosti České dráhy ze směru Uherské Hradiště, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, přijíždí na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2713 linky S91 společnosti České dráhy ze směru Hodonín přijede na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Javorník nad Veličkou zastávka, pravidelný odjezd ve 13 hodin 3 minuty. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2713 linky S91 společnosti České dráhy ze směru Hodonín, který dále pokračuje ve směru Javorník nad Veličkou zastávka, přijíždí na čtvrtou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak.
Vážení cestující, osobní vlak číslo 2713 linky S91 společnosti České dráhy ve směru Javorník nad Veličkou zastávka odjede ze čtvrté koleje. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 3 minuty. Spěšný vlak číslo 1768 linky R56 společnosti České dráhy ze směru Staré město u Uherského Hradiště přijede na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 1 minutu. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1768 linky R56 společnosti České dráhy ze směru Staré město u Uherského Hradiště, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, přijíždí na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Mezistátní osobní vlak číslo 2710 linky S91 společnosti České dráhy ze směru Vrbouce přijede na pátou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Sudoměřice nad Moravou a Hodonín. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 7 minut. Spěšný vlak číslo 1765 linky R56 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Uherské Hradiště a Staré město u Uherského Hradiště. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 0 minut. Vážení cestující, mezistátní osobní vlak číslo 2710 linky S91 společnosti České dráhy ze směru Vrbouce, který dále pokračuje ve směru Hodonín, přijíždí na pátou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Spěšný vlak číslo 1768 linky R56 společnosti České dráhy ve směru Brno hlavní nádraží odjede z první koleje. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 1 minutu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 2713 linky S91 společnosti České dráhy směr Javorník nad Veličkou zastávka, který odjede ze čtvrté koleje. Přestupujte do mezistátního osobního vlaku číslo 2710 linky S91 společnosti České dráhy směr Hodonín, který odjede z páté koleje. Mezistátní osobní vlak číslo 2710 linky S91 společnosti České dráhy ve směru Sudoměřice nad Moravou a Hodonín odjede z páté koleje. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 7 minut. Přestupujte do spěšného vlaku číslo 1768 linky R56 společnosti České dráhy směr Brno hlavní nádraží, který odjede z první koleje. Přestupujte do spěšného vlaku číslo 1768 linky R56 společnosti České dráhy směr Brno hlavní nádraží, který odjede z první koleje. Přestupujte do spěšného vlaku číslo 1768 linky R56 společnosti České dráhy směr Brno hlavní nádraží, který odjede z první koleje. Přestupujte do spěšného vlaku číslo 1768 linky R56 společnosti České dráhy směr Brno hlavní nádraží, který odjede z první koleje. Spěšný vlak číslo 1765 linky R56 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Staré město u Uherského Hradiště, přijíždí na třetí kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Přestupujte
nastupujte do mezistátního osobního vlaku číslo 2710 linky S91 společnosti České dráhy směr Hodonín, který odjede z páté koleje. Přestupujte do osobního vlaku číslo 2713 linky S91 společnosti České dráhy směr Javorník nad Veličkou zastávka, který odjede ze čtvrté koleje. Spěšného vlaku číslo 1765 linky R56 společnosti České dráhy směr Staré město u Uherského Hradiště, který odjede ze třetí koleje. Přestupujte do spěšného vlaku číslo 1765 linky R56 společnosti České dráhy směr Staré město u Uherského Hradiště, který odjede ze třetí koleje. Přestupujte do osobního vlaku číslo 2713 linky S91 společnosti České dráhy směr Javorník nad Veličkou zastávka, který odjede ze čtvrté koleje. Přestupujte do mezistátního osobního vlaku číslo 2710 linky S91 společnosti České dráhy směr Hodonín, který odjede z páté koleje. Přestupujte do osobního vlaku číslo 2713 linky S91 společnosti České dráhy směr Javorník nad Veličkou zastávka, který odjede ze čtvrté koleje. Přestupujte do mezistátního osobního vlaku číslo 2710 linky S91 společnosti České dráhy směr Hodonín, který odjede z páté koleje. Vážení cestující, osobní vlak číslo 12217 linky S6 společnosti Arriva ve směru Uherské Hradiště a Staré město u Uherského Hradiště odjede z druhé koleje. Pravidelný odjezd 17 hodin 42 minuty. Přestupujte do osobního vlaku číslo 12217 linky S6 společnosti Arriva směr Staré město u Uherského Hradiště, který odjede z druhé koleje. Osobní vlak číslo 12217 linky S6 společnosti Arriva ve směru Uherské Hradiště a Staré město u Uherského Hradiště. Pravidelný odjezd 17 hodin 42 minuty odjede z druhé koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2720 linky S91 společnosti České dráhy ze směru Javorník nad Veličkou zastávka přijede na pátou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Sudoměřice nad Moravou a Hodonín. Pravidelný odjezd v 18 hodin 12 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2723 linky S91 společnosti České dráhy ze směru Hodonín přijede na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Velká nad Veličkou, pravidelný odjezd v 18 hodin 8 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4120 linky S6 společnosti České dráhy ze směru Uherské Hradiště přijede na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 57 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4121 linky S6 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží
přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Uherské Hradiště a Staré Město u Uherského Hradiště. Pravidelný odjezd v 18 hodin 6 minut.